Čest lidi, my vás tady s Lukinem vítáme u pokračování naší společné kariéry za tým Manchester United ve FIFA 23. Čest. A nás dnes čeká tedy Lukine již 8. epizoda, pokud se nepletu. A po minulém vyhraném utkání proti týmu Crystal Palace jsme se, když se podíváme, posunuli na první příčku v Premier League. Ale na záda nám klepe Everton a Leicester City, s kterým nás dnes právě čeká další zápas. A k té první příčce nám vlastně dopomohly naše legendární posily a hlavně bráně Manuel Neuer. Manuel Neuer a Luka Modrič, Kyle Walker. A můžete vidět, že naše posily nabývají hodnocení, což je fantastické. Já jenom na začátek, Lukine, něco chceš dodat, můžeš se do toho pustit. Kubo, jenom na tu sestavu, že tam necháme Manuela Neuera a že jsme ji zmínili. No, změnili jsme ji, hned se tomu toho pustíme. Já jenom tady chci ukázat fanouškům, že Harry Kane a Milan Škrňár už se vrátili po zranění, což znamená, že nám podpoří naše fotbalisty a jsou tu nějaké potenciální volná místa na pozici reprezentačního trenéra, což znamená, že třeba dostaneme nabídku, aby jsme trénovali český nároďák v čele s Patrikem Šikem, což by bylo fantastické. Máme tu ještě čety z hráči, David Decha se tu na nás něco ptá, že se mu daří více než dobře, že je tu spokojený, ale že chce probrat prodloužení jeho smlouvy, takže mu řeknu, že o tom popřemýšlíme, protože jak jistě víš, Jednak skončil a David De Gea byl poslední fotbalista v Manchester United, který ještě hrál za Sira Alexe Fergusona, ne? A my tu teď máme Davide De Gea, nicméně teď už se pojďme pustit do toho samotného utkání s Leicesterem City. Teď nám tu ještě píšou nějaké přestupy, chat s hráči, to už tady necháme, protože to jsou hráči, kteří nás nějak nezajímají. Luky, jdeme se do toho pustit. Cvakneme tam teda Lukina, aby mohl hrát s náma, abych tady nehrál sám, protože to by byla prohra 10-0. To by si ti nedařilo přesně. Nicméně, Lukin, ukážeme fanouškům ještě naší změnu, co se týče naší soupisky. Udali jsme hru, že budeme hrát na 3 obránce a ne, Lukine, na 4, což znamená, že naši hlavní obránci Sergio Ramos, Milan Škrňár a Kyle Walker, Anthony Marcel a Christian Eriksen se stáhnou z hlavní soupisky a my se teď pojďme pustit, Manuel Neuer zůstane v brance jako hlavní fotbalista. A útočníci hlavní též. Harry Kane, který se vrátil po zranění a nahradil Antonio Marciala, naše posila z Tottenhamu. Tak Lukine, vidíme fanoušky, tady to bude náš Reds on. Tady to bude náš, Lukine, nejtvrdší zápas, protože co jsme hrali zatím ligu, tak to byly týmy jako Fulham, Crystal Palace a takové týmy, jako které, dá se říct, nejslabší, co se týče papírových prostě hodnocení. A tady bojujeme o tu první příčkovou udržení, když prohrém, budeme až na třetí místo, nebo můžeme jít až na třetí místo. Přesně tak. A já jenom podotknu, Lukine, že v Leicester City dříve hráli dva skvělí fotbalisté, Jamie Wardy a Riyad Mahrez. Tady vidíme legendu. Tuším, že to je Harry Kane, tuším, že to byl Lukine, možná bylo lepší, kdyby to byl Wayne Rooney, kdyby ho tam ukázali, nicméně pojďme se pustit do začátku tohoto utkání, uvidíme, jak se nám bude dařit a hráči Manchester United to rozehrávají úvodním výkopem, u míče je teď Marcus Rashford, který přenechává Harrymu Kaneovi, uvidíme, jak si sedne po tom, co se vrátil po tom zranění, jinak Lukine, já jsem tedy červený, ty jsi byl minule modrý právě. No jsi modrý furt. Jo. U míče je teď Gavi a výborný teď blok. A u míče je teď opět Gavi, teď Ndidi. Casemiro také po dlouhé době se, Lukine, dostal do soupisky, protože to byl ten důvod, proč jsme začali hrát na 3 obránce. To nám umožnilo, aby jsme mohli hrát na středního defenzivního záložníka a Casemira dostat do soupisky, protože má 89 hodnocení. Chceme ho zkusit. Teď dobrý centr Vlahovič. Škoda, moc ale výborný. Teď blok od obránce Tielemanse a Wardy, Lukine, pořád hraje v Leicester City, takže na něj si musíme dnes dávat pozor. Teď Bruno Fernandes zkouší něco vymyslet a pořád má šanci na dobrou střelu Fernandes, ale zabrokovaná střela od Ndidiho. Casemiro udělal chybičku a Tielemans teď chyboval také na straně Leicesteru. Já jsem si řekl, že se modrý, nicméně Adam Hložek teď hledá centrem Vlahoviče, který hlavičkuje. Přestřelil. Ale na to, že první střela Vlahovič, pardon, náš trenér Jaroslav Šilhavý se tady chytal za ruce. Mokne v dešti. Možná i první zápas, kdy nám jakoby tady padají kapky z nebe. Takže... Počkej na sníh. No, to bude. Golman na straně Leicesteru je Ward, tak uvidíme, jak se mu též bude dařit. Nicméně, na co jsem též hlavně zvědavý, je, jestli Adam Hložek se ujme své formy, kterou nabral v minulých utkáních, protože vždycky se mu podařilo skórovat a
prostě jeho rychlé nohy na to, že hraje středního záložníka, tak u nás hraje Lukine pravého křídelního záložníka a tím pádem se mu velice daří. Teď to je každopádně Dušan Vlahovič, který hledá své spoluhráče. Hložek! Bylo to hrozně vykroucený ta přihrávka. Ale Hložek se dostal nakonec k zakončení, ale škoda. Leicester zatím nehraje vůbec špatně, teď Harry Kane se dostává do šance a nahrajeme zpátky. Teď tu je Vlahovič a je to 1-0. Manchester United se ujímá úvodního skóre Lukin Mirema Pěstňáka. Krásná spolupráce. Dušan Vlahovič si připisuje po dlouhé době nějaký gól. Já už jsem si říkal, proč mi to Lukin neposíláš s tím Kaneem, ale nádherně si to stáhnul. Výborná nahrávka Vlahovič, stáhnutí a technická střela na levou horní tyčku. Goalman Ward nestačil zareagovat. A nevěděl, jestli letí moucha nebo míč. 3 góly v 5 utkáních, Dušan Vlahovič opět výborná posila, kterou naši fanoušci doporučili a uvidíme, jestli se hráči Leicesteru dokáží ujmout vedení, nebo jestli naopak se propadnou v tabulce do horších pozic, kvůli tomu, že je teď porazíme. Nicméně Kyle Walker teď udělal chybičku, nebo udělal jsem ji spíše já a teď to je Golovin, který hledá Wardyho, Wardy, Neuer, výborný zákrok. Lukine, pamatuješ si, když jsme dali šanci našemu náhradnímu golmanovi Jacku Butlandovi a ty jsi stěžoval, že on furt vybíhá. Neuer taky vybíhá. Ano, ale ten se to dokáže k tomu nějak jinak postavit než Butland. Manuel Neuer, legenda prostě německého fotbalu, i co se týče týmu, kde hrál v Bayern Mnichov. A Kuba ví, proč jsme ho koupili. Já to vím, Lukine, já to vím. Nicméně, když už jsme, Lukine, u těch brankářů, zrovna teď jsem... Dopovím to po tady té akci, teď tu je zákrok, Neuer, to není možný, Lukine, viděl jsi ty zákroky, Manuel, to není golman, to je stroj. Ale abych to dopověděl, zrovna dneska jsem si čet, že Gianluigi Buffon ukončil kariéru, Lukine. Golman, který převážnou kariéru strávil v italském Juventusu, Juventus Turin, tak teď ukončil kariéru a jeden z nejlepších golmanů italského fotbalu vůbec. A taky už to nebyl mladý kluk. Nebyl, ono mu bylo přes 40 let a furt to hrál Lukine, což je opravdu neskutečné a neskutečné číslo pro tady toho zkušeného italského golmana. A už ty hráči Lukine, na kterých já jsem vyrůstal, tak tu kariéru prostě ukončují. Jenom si Messi, Ronaldo drží ještě. Messi, Ronaldo, ale Lukine, tam už oba dva hráči odešli někam do Indie nebo kde to hrajou. Jenom co se týče tady toho roku, Lukine. Mesut Özil, ukončená kariéra, Zlatan Ibrahimovic, Gareth Bale, všichni hráči ukončená kariéra, což je prostě, teď se k ním přidal Gianluigi Buffon. Už za chvíli tu budou ta nová generace, no, která, Lukine, nebude asi zjevně tak kvalitní, si myslíš? Tak kvalitní, ale samozřejmě vidíme třeba Erling Haaland, zkušený norský fotbalista, který hraje v současné době v Manchesteru City. Byly tam také doporučení od našich fanoušků, ať Haalanda koupíme, ale on stojí, Lukine, 190 milionů eur. A hlavně už nám skončilo přestupové období, že jo? Skončilo. Nabídky tady furt chodí, což mi je divné, že chodí nabídky a přestupové období už není. Ale teď pozor na tento útok Gaviho, ale výborně se tam stačil vrátit Sergio Ramos. Už je posila, kterou jsme převedli z Paris Saint-Germain. Teď tu je Harry Kane, Lukine, posílej na Kane'a. Tak to byl na Modriče. A ten už se nedostal k zakončení, ale ještě Luka Modrič je velice unaven, Luka toho bude muset vystřídat po první třetince. Polovince, to není hokej. Jo, promiň, po první polovince. Teď vidíme, Lukine, ten gól Dušana Vlahoviče krásnou střelou, kterou překonal golmana Warda. A no, pojďme dohrát těch posledních 5 minutek plus nějaké to nastavení. Tady té polovince Dušan Vlahovič si krásně zaseknul a teď si velice dobře nabíhá, Lukine, počítej s nahrávkou. Pořád Vlahovič, ten si stahuje, střela Vlahovič. Počítej s nahrávkou, ona nepřišla, ale ta zasekávačka mi umožnila velice dobrou střeleckou pozici, tak jsem toho zkusil využít. Lukine, ty do toho ovladače bušíš, ty jo, jak... Kdyby... Že se snažím doběhnout ty hráče, víš co, jako hráče. Manuel Neuer bude rozehrávat od branky svého týmu Manchester United. Pro ty z vás, kteří jste neviděli naši minulou epizodu, přivedli... Tak se na ní koukněte. Koukněte, ale jenom prozradím, že jsme ho přivedli z Bayernu Mnichov za 2 miliony eur, což je směšná částka. Nevím, proč se ho Bayern tak lacině vzdal, ale to už je jejich mínus. Vidíte, co Neuer předvádí za výbornou práci. A teď Fernandes už... Ještě zkusil hledat svého spoluhráče Kane'a, který se vrátil po zranění, ale je tu konec první třetiny, stav hry 1-0 pro United po gólu Dušana Vlahoviče. Fanoušci jásají,
a Sergio Ramos s Dušanem Blahovičem si tam něco říkali po konci této polovinky. Luky, jak bys to shrnul v komentáře tvůj mluv? Chceš Kukubo shrnovat tento zápas? Ne, je to samozřejmě, občas si nesedneme, ale jsou tam pěkný centry, máme tam šance, jednu šanci jsme proměnili, ale proměnili jsme ji z toho důvodu, že jsme si krásně rozuměli v těch přihrávkách. Já jenom podotknu, Lukine, Leicester se do toho taky pustil docela dobře. Já myslím si, držení míče jednoznačně v náš prospěch, střeli 6-4. Jsme prostě silnějším týmem než oni, ale Leicester je zatím to nejlepší, proti čemu jsme hráli, a můžeme vidět, že kdyby jsme neměli Manuela Neuera a jeho fantastický, jsi to viděl, ty jeho zákroky, kdy on si prostě vyběhnul až k penaltě, k té jedenáctce, a tam dokázal normálně jenom takhle tou jednou rukou tu střelu krásně zachytit. To je prostě Manuel Neuer kvalita, kterou prostě jsme potřebovali. Nic proti De Gheovi. Střídat nebudeme, si možná Modriče, no, co Kubo? Modriče dáme pryč, Lukine, protože je unaven, a koho tam dáme? Dáme tam Marcela Sabicera, který v minulém utkání dal ten krásný gol technickou střelou. Nebyla to jeho premiéra? Byla. Tak ho tam zkusíme, třeba se mu bude znovu dařit a dá ten krásný gol z nějakých 25 metrů. Nádhera to byla. A ještě jsme tam měli od jednoho fanouška doporučení, aby jsme koupili golmana. Tak, my jsme zpátky, mě se bohužel vybily baterky, takže teď už se ale věnujeme tomuto utkání a pojďme dohrát ten zbytek tohoto zápasu. Luka Modrič byl vystřídán Marcelem Sabicerem, kterého jsme poslali do tohoto utkání po jeho minulém fantastickém gólu z 25. A Lukine, teď Rashford, co pak se děje? Pravděpodobně se jedná o offside, ve kterém byl Marcus Rashford, levý křídelní útočník anglického národního týmu, ale to bylo zase o špičku kopačky. O špuntík, no. Ale sudí tady jsou velice bystří, takže... Ale já jim to nezazlívám, to není jako v hokeji. No, to není. Nicméně u míče je teď Dušan Blahovič, který si prošel krásným během až na hranici, ale bohužel nevedlo to k ničemu, protože u míče je Tete. A toho odzbrojil Sergio Ramos, ale hráči Lestu se pořád dostávají do šance, teď to je Jamie Wardy. Dobrá střela, Neuer, výborný zákrok. Vytěsnil míč mezi tři tyčky. Tady vidíme trenéra Leicester City, který tam pochvaloval svého, trochu říct, nejzkušenějšího útočníka Jamieho Wardyho, který teď fantasticky prověřil našeho nového golmana Neuera, a teď znovu Manuel Neuer drží naše šance na výhru v tomto utkání. U míče teď Kyle Walker, též naše posila, a Lukine, nahrávka, pojď si s Hložkem. Adam Hložek se dostává do samostatného úniku, ale už nemá tak rychle nohy, unaven. Hložek nakonec střílí a minul. Škoda. Lukin už se tady radoval. Já jsem to zkoušel co nejvíc doleva. Dobrá střela, golman Ward. Kousek. A vlastně, když se na to tak dívám, tak většina gólů Hloška je právě z tady těch pozic, že on to dokáže velice dobře poslat mezi tři tyče. A hlavně je to rychlej mladík. Je velice rychlej, škoda, že není PKčko, že hraje SZ-ko, ale tam prostě máme Modriče, Casemira, Bruna Fernandeše, Christiana Eriksena, takže tam se nedostane. Ale u nás vždycky najde místo. U nás najde místo. Harvey Barnes teď nahrazuje Teteho, který měl před chvilkou tu jednu střelu na našeho golmana Manuela Neuera. A Ward teď bude tedy rozehrávat výkopem od své branky a volí nahrávku na Golovina. Pořád Golovin, teď to je Didi, Gavi, teď Tielemans, a ten udal chybičku. Wardy se dostává do docela zajímavé pozice, teď tu je nahrávka na Gaviho, ten střílí a je to 1-1. Mezi nohama to možná prošlo. Manuel Neuer si vybíhal z branky, pokud mě nešálí zrak, a myslím si, že se dokonce toho míče dotknul. Já jsem to viděl tak, že se Neuer položil, ale pod ním to ještě prošlo, pojďme se na to podívat. Tady se offside nejednalo, mezi nohy měl zpravdu, viděl jsi to dobře. A Gavi... Jak by to udělal na schvál? Ne, je to samozřejmě, si dělám srandu. Nicméně nemůžeme to Neuerovi zazlívat, jeho už měl fantastické zákroky a můžeme být rádi, že to je jenom 1-1. Nicméně u míče je teď Harry Kane. Uvidíme, co vymyslí tento jeden z nejzkušenějších útočníků anglického týmu, pořád Kane. Tento bere na sebe Harry Kane a Ward vyráží. Dobrá střela z dálky a Harry Kane vybojoval rohový kop. Velice natěsný Kubo. A ten bude rozehrávat Bruno Fernandes, fotbalista portugalského původu. To rozehrává Lukin, prosím tě. Já to právě neumím, takže zkusím něco. Co to je, Lukin? Bohužel se to nevyvedlo. Ty neumíš podržet X-ko? Ne.
Ale teď pozor na Wordyho, který přenechává míči Golovinovi, ale výborně Adam Hložek. Fantastická obraná práce a budeme mít out. Tak možná, Lukine, tady to bude drama do samotného konce a Leicester možná získá bodík stejně jako my a tím pádem by se dostal Everton před nás. Což by bylo nemilé, kdyby Everton byl v pozici na tom lépe než my, nicméně pozor teď na Justina, ten hledá Tielemanse, pořád Tielemans, ten střílí a Neuer má další zákrok. Teď volí okamžitě rozehrávku na Dušana Vlahoviče. Lukine, posílej, tady to je dobrý pas na Rashforda, na středu si nabíhá Vlahovič, zkusím do běhu, pojď si, ne, nevyšlo to. Ward byl rychlejší, ale myšlenka dobrá, škoda, že Dušan Vlahovič teď nebyl o trošku rychlejší, protože si myslím, že by ten míč dokázal velice lehce dostat za záda golmana Warda. Teď ale pozor a fantasticky opět Manuel Neuer, výborný zákrok. Teď nám to ukazuje, Lukine, střídání navrhované, Ramos místo Shaw a dáme to tam. Sergio Ramos nemá už tolik energie, protože přece jenom už má věk na to, aby si mohl dovolit nějakou tu sníženou kondici, nicméně Milan Škriniar teď výborně nahrává Harrymu Kaneovi, ale o míč ho připraví Golovin. A Lukine, zbývá nám posledních 20 minutek, tak pojďme s tím něco udělat. Dát tam ten gól, zase ten gól není tolik. Pořád Golovinu míče a tady je výborná práce, kterou předvedl Kyle Walker, anglický obránce, jeden z nejrychlejších vůbec. Teď Harry Kane, ale bohužel nevyšla tato klička, teď ten Didi. Nahrává Gavimu, střelce zatím jediného gólu v řadách Leicesteru. A výbornou práci předvedl slovenský obránce Milan Škriniar a teď výborně opět Kyle Walker, ale teď nás hráči Leicesteru zatáhli do trojúhelníku a teď pojď si s Hloškem. To bylo offside, nevěděl? Ano, to bylo offside. Pozdní hráč. Když se na to podívat, protože mě to zajímá, jestli, protože Joe Vermelington teď odchází a Luke Thomas ho nahrazuje. To byl dlouhý offside, Kuba. Já si myslím, že jsem to poslal, že jsi byl za mnou, nebo nevím. Ne. Já viděl Hloška, nevšímal jsem si. Já jsem viděl už půl hodiny, ale bohužel přinávka přišla pozdě. No jo, tak se omlouvám, beru to na sebe, nicméně posledních pár minutek nám odbíhá. A teď Vlahovič může hledat krásným pasem Bruna Fernandéše, Lukine, Fernandéš, offside. Tak tohle to nevím tam. No. Pojďme se na to podívat. Ano, je tam zase opět. Zase o kopačku. To je o půl kopačky jenom. Kdyby Bruno Fernandéš měl menší nohu, tak... Ale je to vidět, Kubo, že ty šance máme, jenom prostě... Máme. A Wardy je zraněn, Lukine, Jamie Wardy je zraněn, zajímá mě, co se mu tam stalo. Ale pořád tu, Lukine, šanci máme, stačí jeden rychlý únik. Co znamená, Lukine, dáme střídání, až se tak přeruší. Teď pozor na Jamie Howardy, Neuer zachytil! Fantastická práce a Lukine, dáme tam střídání. Potřebujeme rychlé nohy. Do konce, Kubo, koho tu máme? Nejrychlejší, dáme Sancha místo Harryho Kanea, protože mě zatím nechci. Co Eriksen? Možná ne. Už nemůžeme, Lukine, máme dvě střídání, jsme vypršeli. A pojďme dohrát ten zápas. Sancho je rychlý fotbalista. Nebude sice hrát svoji pozici, ale jeho rychlé nohy nám můžou pomoct k tomu, aby jsme se ujali vedení v posledních minutkách tohoto zápasu. Wardy, výborně Škriniar, teď Bruno Fernandéš a nabíhá si tu Hložek, který mu poslal pas Harry Kane, ale následně přijde o míč. Teď tu je opět Didi, Vlahovič doběhne tento míč. A hledal Hloška, ale výbornou práci předvedla obrana Leicester City. Teď to je Tielemans, Golovin, opět znovu přečíslení hráčů Leicesteru a střela, Neuer znovu výborně vytěsnil. Když to tak nevypadlo, tak ta střela byla z dlouhé dálky, ale byla velmi tvrdá. Za pak má muchy Neuer vytěsnil na své břevno. Neuer, výborná obrana pro tady. Foul Volkera, nebo? To byla taková domluva jenom. A střídání Harry Kane, nahraduje ho Sancho, Jadon Sancho, asi nejrychlejší fotbal. A penalta, co je, já chytám. Ty jenom chytá penaltu? Já nevěděl, že chytám. To je úplně jako v prvním dílu, nebo kde to bylo, jak jsem chytal já. A vždycky mi říkal, že to není faul od toho Volkera. Ale byl, takže tvůj gol, Kubo. Ty vado, dí se pod nohou. Takže teď to musíš, Kubo, zvrátit. Ruky ne. Fanoušci Leicesteru, já se jedna polovina stadionu teď zuří a fanoušci Unitedu trhají sedačky z tribun. To není možný, Ruky ne. Ty za ní se neponul, já jsem tam neskočil. Jsi dělal takový jako v klubu takový taneček do boku jenom. Pojďme, Kubo, máme asi 5 minutek necelých. Tielemans, tak tohle snad není pravda, tyjo. To fakt není možný. Marco Savicero, Lukine, pojď si s Hloškem a zkus to tam poslat. Pojď si Hložek na druhé straně. Zasekni.
Dobrá střela. No, já jsem čekal, že zasekneš. Já jsem to nechtěl osekávat. To se tam, hele, rozehrajem nakrátko. Počkej, ještě rozehrajem nakrátko. Já si tě přivolej si mě, nebo počkej. Přivolej si mě. Přivolal, Kubo. To nej... Nevadí, to se dá, ale co? No něco vymysli, co na mě koukáš? Sabicer střílí a znovu tu bude roh, ještě to samý. Já na tom nekoukám, já jsem něco vymyslel. Nestavlí 6-5 minut. Sergio Ramos, počkej, přivolat dalšího hráče. Tak jo, hele, rozehrávka nakrátko, Sabicer, vrať mi to, vrať mi to. Tak, opět u míče Marco Sabicer, ten zkouší technický Sabicer, dorážej, Luky, ne! Word, výborný zákrok. Tak ale Luky, neposlední 3 minutky nastaveného času, pojď mi něco vymyslet. Ještě tu je hlavička, Rashford. Hložek může jít po pravé straně, ale přijde o míč. Připravil ho o něj Justin, teď to je Tielemans. Wardy, pořád Jamie Wardy a tady už Luky neodbíhají poslední sekundy. Justin ještě vybíhá proti němu Neuer a výborně Neuer. Pojď Kuba ještě, dokud se to neodpíská. Je konec, už je konec. Bohužel. Toto utkání dopadne ve prospěch Leicester City 2-1. Ale velmi vyrovnané, tam akorát Leicester do druhé poloviny nastoupil líp. Dokázal ten gól na konci té penalty dát, přitěží to ve vítězství, ale s tím to nejsem uděláme. Za nás zápas si myslím, že perfektní. Perfektní, já si teda myslím, že i když jsme dali gól na 1-0, my vedli jsme 1-0 s Dušanem Vlahovičem, tak prostě tady byl problém ta penalta, já jsem fakt nevěděl, že chytám, ještě jsem se tě ptal, jak tam ukazovali ten faul, že ale říkal jsem ti to pak, no. A Lukin, já jsem tam říkal, to není faul, to je jaký dohrání jenom. Ale bohužel. Kdybych počítal s tím, že je penalta. Nevymlouvej se, říkal jsem ti to ještě než kopnul, takže jsi měl šanci. No dobře, ale víš, on než jako skočí ten golman, to je to samý jako u tebe, jak jsme to hráli v té třetí epizodě. Takže jsme si vyrovnaní. Víc jsme si vyrovnaní, no bohužel, co se dá dělat, nicméně. Po zápase se dáme přes zubu. I ty rohové kopy, jak jsme rozehrávali šance, byl tam tu rozhovor po zápase. Bohužel nechtěl jsem, aby to takto dopadlo, ale je to sport, je to fotbal a nám nezbývá, než tady dát ještě rozhovor po zápase. Náš trenér, bohužel, Jaroslav Šilhavý. S jeho velmi dobrým, pěkným knírkem. Teď bude muset vzdorovat reportérům. Šo v dnešním zápase chyběl. No chyběl, pak tam nastoupil. Se samozřejmě zaměřit na tým, ne na, na individuality bych dal, samozřejmě. No, ano, takhle to dáme. A bohužel pro nás v týmu Leicester City prodal vítězný gol v posledním 10 minutách, tak velice vyrovnané utkání. Co na to říkáte? To je ten gól z penalty, takže prostě smůla, no. Co jiného na to dát, protože to byla ta penalta, 10 posledních minut. No. Jako, jak jinak bych tu penaltu měl ohodnotit, než prostě smůla. Jaký na to máte názor? Měli jsme prostě smůlu. Měli jsme prostě smůlu, protože ta penalta, takže bych věděl, že bude. Neodvracej se pod na tu penaltu, i když je to největší ta záminka tohohle zápasu. Děkuji, tebe bylo vše. Jaroslav Šilhavý není rozloben, usmíval se na konci, takže snad příště mu to vrátíme. Přesně tak, jinak co se týče konce, žádný hráč mimo Jamieho Wardyho nebyl zraněn, Varan u nás pořád zůstává zraněn, ale a co se týče Lukyne dalšího utkání, tak pokud se nepletu, tak to je právě Liverpool, který je ještě pod náma, tak už možná bude vyrovnán. Liverpool, kdy dříve hrál Steven Gerrard, Lukyne, jeden z nejzkušenějších záložníků anglického fotbalu. A ještě jsem teda chtěl ukázat Luky na nakonec, kde vidíme tu tabulku, aby jsme zjistili, jak jsme se posunuli. Můžete... To není Kuba. To není tabulka, kde je ligová tabulka? Jo. To ti bohužel neřeknu. To se teď pravděpodobně nedozvíme, protože tady nás čeká nějaký pohár. Nicméně další zápas proti Liverpoolu a pokud se vám video líbilo, tak budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu. A teď už se mějte krásně, tak ahoj. Ahoj, děkujeme.